Já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu jsem tady společně s Kubou. Čau. A v dnešním videu to bude to nebo to. Nebochy do toho stolu. To je můj stůl, to bochám jenom já. Okay. Platí? No. Takže to nebudu nějak dále obkecávat a jdeme se na to vrhnout. Takže první věc, co tady máme, je mít vysněné povolání, anebo mít vysněnou přítelkyni nebo přítele. Tak co si myslíš, Kubo? Jak to vidíš, ale? Sigmy. Myslíš? Jo, to je, ale jako moc hlasu to nezvolilo. To je jedno, sigma. Jo, mít vysněné povolání, jako taky asi. Co tu máme dál? Mít jednu ženu a strávit s ní celý život a nemít nikoho jiného, anebo mít zástupy holek, ale s žádnou nebýt déle 4 měsíce. Sigma. Ano, jo, dáme tohle. Tak to asi většina sigma. Lidí si myslím, že bude chtít jako mít jenom tu jednu ženu, protože prostě nejsme děvkaři, ne? Jo, jen. Okay. Ne, to mi smažou. Jen tak. Nehrát do konce života hry, anebo neposlouchat do konce života hudbu. No, neposlouchám hudbu. Jo, to asi jo. WTF? Co? Kámo, WTF, já si z her nedovedu představit život, já mi by hry jako, kámo, neposlouchat hudbu mi třeba vůbec jo, nevadilo. Vůbec neposlouchám. Kámo, nevadí, jako já ji poslouchám, ale nevadilo by mi to tak moc, jak třeba hry, jako. Jo. Znat jednoho člověka, který tě má rád, nebo znat spoustu lidí, kteří tě nesnáší, tak to asi tak znat asi jednoho člověka, který tě má. Okej, to vyhrálo hodně. Vidět dinosaury nebo vidět UFO. UFO. Kámo, UFO chci vidět. Kámo, vidět UFO. Okej. Jdeme dál. Vidět vše rozmazaně, anebo vidět vše černobíle. Černobíle. Černobíle asi. Protože to vidíš jako, nevidíš rozmazaně, no. Vidíš dobře, jenom barvy nevidíš. Kámo, tak barvy jsou celkem k ničemu, budeme jak v 30. letech, jak ti filmy, ne? Okej. Přečít si skvělou knihu, anebo podívat se na skvělý film. Tak co by, já si podívat se na skvělý film, kámo. Vyhrála většina, to je... Všichni vyhrálo. Já do toho bouchám. Ale dobré, no tak taky do toho bouchej, no, můžeš. Tak. Podívat se na skvělý film. Jedině. Ano. Jdeme dál. Vyhrát Oscara, anebo vyhrát Nobelovu cenu. Tak já bych vyhrál Oscara. A to je nejzlatnější. Není. Je. Fakt? Jo. Ale tak jako Oscar máš třeba za filmy, já bych chtěl jako třeba režisér, kamo. Stát se populárním zpěvákem, anebo stát se populárním hercem. Myslím hercem. Herec, no. Kamo, herec, prostě bohatší. Být antisociální genius, anebo být populární, ale hloupý. Co? Tak asi já bych chtěl být antisociální genius. Jako antisociální znamená, že nemá žádná kamoš. Vyhrála většina, jako já bych chtěl být chytrý. Ale zase je takové to pravidlo, že čím si hloupější, tím jsi chytřejší lidi. To je jako fakt pravda, že čím jste hloupější, tím jste víceméně šťastnější. Nebo jak jsem to říkal. Jo, čím jste hloupější, tím jste šťastnější. Takže on asi nebude úplně šťastný. A už se mi dýchá hezky. Tak, co tady máme dál? Jíst celý měsíc KFC, anebo jíst celý měsíc McDonald's? Tak teď co? Tak asi McDonald's, on má větší výběr, ale zase bychom... Kurva. Obo... Hejďme si srandu. Tak, co tady máme dál? Mít v peněžence každý den po dobu 2 let 10 000? Čtu to dobře? No. 10 000, jo? A nebo mít v peněžence každý den 1 000? Jo, tam 10 000, no, každý den, kámo. Asi jo, asi. To je stonks, víceméně to za 30 den, na ním máš 31 tisíc, kámo, tak to je stonks. Tohle vyhrálo. Vyhrálo to klasicky, to je jasné. Co to tady máme dál? Sníz uhorku, anebo sníz cuketu? Kurku. Kurku, no, to vyhrálo, kámo. Cuketu jíst nechci, fakt. Dlouhé vlasy u kluka, anebo krátké vlasy u kluka? Krátké, kámo, jsme si gojí. Emo. Nemít oko, nemít nos. Tak asi tak nemít asi nos. Oko, tak máš ještě jednu. Tak ale nemít nos by mi, jako by mi nevadilo třeba jako nos. Nechceš cítit. Tak to je dobré třeba, kdyby si přišel k nejmenované osobě ve třídě a čuchul bys, tak bys nic necítil, ne? No. To asi ano. Být na vozíku, anebo mít kamaráda na vozíku. Mít kamaráda na vozíku. Kámo, já nechci být na vozíku. Já bych radši měl kamaráda, co je na vozíku, upřímně. Máme si zase něco dobrého? Třeba. Řekni to za mě, prosím tě. Co to je? Být chudý a zdravý, být bohatý a nemocný. Tak já bych asi... Tak já asi... Co jsi to dal? Hej, to jsem nebyl já, to byl on! To... Kdo? No tady jste ho, řečinu, tady to máte. Je, to jsem na trochu... Co jsi neudělal taky. Okej. Ty jsi to dal na zem, to mám kotě spí. Harry Potter nebo Pán prstenů, asi Harry Potter, kámo, vyhrál. To nikdy neviděl.
nikdy neviděl. A jo, ani já ne. To jsme teda měli. Co tady máme dál? A dobré, další otázka. Žít dlouho, ale nic nedokázat. Dokázat velké věci, ale zemřít brzy. Asi tohle. Být to dokázat velké věci, kámo. Být tady. Jste ta sigma. Ano. To by bylo celkem dobré ráno. Lidi, jestli bychom mi třeba dali do konce roku třeba 10 000 odběratelů, tak jak bych byl mega kamo šťastný. Ano, sigma. Kamo 10 000 odběratelů, tak já nevím co kamo, já bych chtěl slavit, vole, kdyby skočilo sněhu. Vanilková nebo čokoládová? Čokoládová. Vanilková. Tak ona bude vanilková? Jo. Kovat? No, třeba. Jsi si jistý? Ano. V to vyprž tady zase to stejné. Okej, okay. No. Mít schopnost létat, anebo mít schopnost číst myšlenky. Číst myšlenky, asi. Kámo, protože to můžeš manipulovat lidi. Kámo, lidi, to je extrémně dobré, manipulovat lidi, kámo. To se vyplatí. Ano. Cestovat do budoucnosti, cestovat do minulosti. Do budoucnosti. A ne, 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 ne. Jo, do minulosti, ne, ne, ne. Do minulosti. Cestovat do minulosti, jako, ano. Vy asi nevíte, ale my dva, jo. No, mít postel, na které se perfektně vyspíš během jedné hodiny, mít sprchu, po které budeš čistý na 7 dní. Co to je? Jako, já ti to vysvětlím. Já to chápu, jo, jako divnost. Ale i tak divné otázky, kam úplně sas. Tak mít sprchu, pokud toto, no, to je lepší, jako mám něco divný. Tak to jsem říkal v minulém, počkej, to něco, to přeskočím. Miloš Zeman nebo Donald Trump, kam to je Miloš, kam vyhrál, Miloš. Zahrát si krátkou roli ve svém oblíbeném seriálu, zahrát si hlavní roli v seriálu, který se ti nelíbí. Toto, ne? Jo, toto asi. Mít navždy rýmu, anebo mít navždy škytavku, kamo, tak kamu? Já bych asi měl rýmu. Navždy rýmu, protože jo. Škytavku prostě... Kamo, skáčeš, vole. Mít navždy rýmu, jasné, to vyhrálo. To jsme teda odpověděli. Do konce života se dívat na YouTube, do konce života se dívat na to, tak to ani nemůžu doříct, kamo. YouTube jedině, kamo, tady vidíte YouTube, by se díval na všechny videa, na všechny YouTubery, kamo. YouTube je krásná platforma, na které můžou všichni prostě natáčet videa a prostě tady je taková symbioza, že vy dáte like, slednete to, kamo, takhle se to otáčí, já to zase natočím, to je takový koloběh bych tady řekl. Hej, tady napijem se, na to se napijem. Mňamina. Tak, co tady máme dál? To jsou, Harry Potter nebo Hobbit? Tak kam nás furt Harry Potter, kam Hobbit je úplně nějaký sas. To jsem to neviděl. Ani já ne. Chodit po čtyřech, anebo skákat po jedné noze? Co za otázky? Můžeš mi říct? Tak asi chodit po čtyřech. Asi jo, co že, to je? Skákat po jedné noze. Umět mluvit se zvířaty, anebo umět všechny jazyky světa? Tak asi jazyky. Kámo, já bych dal všechny jazyky, no kámo, vtf, kolik lidí bych chtěl mluvit se zvířatama, já bych chtěl prostě všechny jazyky, to se domluvíš všude a nepotřebuješ žádný translate, pitomí. Kámo, to můžeš žít kdekoliv a domluví se, kámo, to je úplně stonks. Co tady mám dál? To jsme odpovídali. Vtf, co to je? Spadnou na kaktus anebo šlápnou na sklo. Na kaktus. Já bych šel na kaktus a hned vám lidi řeknu proč, kámo. Za prvé, kdyby jsem třeba spadla tady ten kaktus, který mám tady, tak asi nějak z toho nebudu extra zklamaný, protože to je úplně malinké. A na sklo si můžeš přivést nějakou tetanii prostě, nebo nějakou nemoc. To ti může rozříznout celou nohu. A může ti to rozříznout klidně celou nohu, kaktus víceméně se do tebe jenom zabodne, pak si to musíš jenom vyndat. Takže jako 100% kaktus. Co máme dál? Viditelnost. Co? Více viditelnosti. Jo, jo. Čau nebo ahoj, ahoj. Ahoj. Protože brzy více lidí čau, no jen tak. Čusík. To jsme, kámo, proč vždycky ty otázky? Pochcat se mě, co? Pochcat se mě má, nemusím pochcat. Co to je? A tak asi pochcat se mě má, co to za otázky? Jít kilometr na Lego kostičkách, anebo jít kilometr na žhavém uhlí? Lego kostičky. Kámo, Lego kostičky, kámo, můžete mi říct, akorát, kdo dává ty otázky, kdo zpravuje? Ale v botech třeba. Kámo, tam neřekli bosu. Prostě jít kilometr na Lego kostičkách. A tímhle budeme končit. Děkuji, že jste tohle video sledli až do konce a jestli budete chtít podobná videa s Kubou, tak na tohle video dejte aspoň 10 lajků, abych věděl, že vůbec chcete další videa. Nebudu to dlouho obkecávat a mějte pěkný den. Čus.